Takže čau lidi, já jsem bylo, vítám se nový videa a dneska to je konkrétně ze hry World of Tanks a už mám 11 806, ty vole, to číslo píčo mám přečíst, vole. A chybí mi 15 800 tady těch zkušeností, což je docela málo. Což si určitě vydělám hned. Ne jako hned, a já si dám tu první bitvu a je to vlastně můj druhý kanál a moje první video na tom kanále na Deadpool.cz YouTube jenom World of Tanks, to je vlastně můj druhý kanál, na který teď právě natáčím. Takže jdeme na to. B1, což je to je dobrá kamufláž, no ale nevím, jestli jsou kamufláže. Ty na to jsou tyhle akrátkou vyšlastní, takže to je k ničemu. Ale já myslím, že tu kamufláž kupoval. Ale to se nakupal. No fakt, to je 28. To je zase 8, to je dobrý. Wow, to je tam ještě polský, ne? Nejspíš, nebo ruský. Tak nevím. Ne, tam jdeme rozdrtit. Co tady děláš ty, čuko? Táhni. Náš pozemek. OK. Pojďme KV1, to nedáme. Už mám jednou mrtvýho, to nedáme, jak říkám. Malá šance na vyhrátí. Opravdu malá, jako. Když tady to je taky samo o sobě jako sračka. Já jsem kokoty, já mu stál v cestě, no. Po mně jde tady ten, jakou máme, tak to je, což toto prohrajem, no. Co mi taky pomoct, ty krypta skurvený. Kokoté! Já jdu mu pomoct. Nic nezbývá, jako. Jsem dead. Já si ani nešpůjdu do nikoho, ale přesto to nemůžeme vyhrát. Přečumte. No, on se to tady snad z nás nejvíc skillí. No, nejvíc si to z nás skillí. To je pán, prostě tady ten tank. Ty vole. Ale střílí, jako musím uznat, že střílí dobře. A taky vypadá dobře. Toho dáš. Dobře, ty kámo. 2 testy až prdě asi to dá. Tak je to pán, jako. Hebe. A to dá, to ještě tak to nedá. Protože má více životu a Heavy je docela silný. Nevím, asi jeho prostřelí pancíře a tak prostřelí. Heavy je silný, jako. Ale je to pán, zabij jich 5. Ty krávo. 5 jich zabil. A to byl sám. Ty krávo. Tak to si docela dal na plán náhodou. A z tohohle by to bylo vše, dejte like, dislike a u příštích videáčů